Laserová chirurgie vlastně umožňuje operovat s menší morbiditou. Umožňuje nám to ty pacienty operovat komfortněji, operace probíhají rychleji, je menší peroperační krvácení, hojení těch rán je lepší, rychlejší a vlastně umožní to těm pacientům rychlejší rekonvalescenci a rychleji se vrátit do běžného i pracovního života. S laserovou chirurgií jsem začal ve fakultní nemocnici v Ostravě, kdy jsem začal operovat s CO2 laserem v oblasti hltanu a vlastně nejvíc jsem tomu propadl potom, když jsem začal pracovat tady. Moje specializace je ORL, to znamená ušní, nosní, krční. Rozhodl jsem se pro ten obor už na škole, protože ORL znamená jednak velkou makroskopickou operativu, jednak endoskopickou operativu a jednak i mikroskopickou operativu. Dají se aplikovat právě metody laserů a elektrochirurgie jako taková. Pokud se týká ORL oboru, tak z ušních operací provádíme plastikou ušních boltců a to už ať jejich přitažení, tak třeba jejich zmenšení a nebo oprava nějaké kontury boltce. Potom jsme schopni plastikou ústí Eustachovy tuby zlepšit sluch u pacientů s chronickou sekretorickou mediotitidou. Co se týká nosu, tak samozřejmě provádíme plastické korekce zevního tvaru nosu. Nos jako takový je v podstatě nejdominantnější částí obličeje a jeho změnou v podstatě měníte výraz celého obličeje. Takže zmenšením nosu dojde k určitému zjemnění. To jsou velice delikátní operace a proto je mám moc rád. V popředí mého zájmu na klinice LLC jsou nemoci nosu, zejména teda nemoci, které způsobují neprůchodnost nosu a špatné dýchání nosem. Vlastně tyto nemoci jsou zejména nosní polypy, chronická rýma, vybočená přepážka a další. Jedná se vlastně o nemoci vnitřního nosu. Pacient, pokud má problém s nosem, tak nosem dýchá špatně, může mít sekreci zvýšenou z nosu nebo zatékání hlenů do krku a nebo může krvácet z toho nosu. Když je ten nos neprůchozí, bývá také chrápání. V populaci chrápe 25% mužů a 5% žen nad 30 let. Chrápání jako takové je problém spíše sociální než zdravotní a je to problém ne klienta, ale jeho okolí. Takže vlastně klient přichází pod tlakem svého okolí a nejčastěji partnera. Výhodou je, když ten klient přijde s partnerem, protože si můžeme detailněji povykládat o tom, jak to chrápání a ten spánek vypadá během noci. Výsledky operativy, pokud se provádí tak, jak ji děláme my v laserovém centru, to znamená laserem nebo radiofrekvenční elektrodou, je kolem 80%. U nás to vychází přes 80% a do současné doby jsme nezaznamenali nějakou větší komplikaci. Obrovskou výhodou této kliniky je její vybavení. Její vybavení a kolektiv lidí, kteří tady pracují. Vybavení kliniky je na špičkové úrovni, jednak lasery, jednak elektrochirurgickými přístroji a je tady kvalitní kolektiv, který ví, co má dělat. Je tady přátelská atmosféra, pěkné prostředí. Myslím si, že ten, kdo chrápe, by měl být určitě vyšetřený, protože 65% pacientů, kteří chrápou, jsou také, nebo můžou mít také syndrom spánkové apnoe, což je zdravotní problém, který pokud má potom, bych řekl, těžší stupeň, může toho pacienta ohrozit i zdravotně. Jednak infarktem myokardu, jednak cévní mozkovou příhodou, anebo třeba hypertenzí. Takže už jenom z toho důvodu bych doporučil těm pacientům, aby třeba s tím chrápáním přišli a pokud budou chtít, tak je toho chrápání zbavíme. Tak samozřejmě, pokud chceme být ohleduplní ke svému okolí a nejen k partnerovi, ale potom třeba i k spolunocležníkům na studijních pobytech nebo dovolených, tak pak určitě bychom se měli nad tím zamyslet a měli bychom to řešit. Když ten pacient přijde a už ve dveřích na vás volá, já nechrápu,
spím doma s partnerkou, vrátil jsem se do ložnice a vztah funguje pořád dál a dobře. No, tak tehdy člověk má takový ten pocit toho, že vykonal něco dobře a že je to správné. Často ti pacienti říkají, že poznají, že se jim spí líp, že lépe dýchají v noci, jsou víc odpočatí ráno.